tvůj. Což já to neglífuji, já natáčím 100%. Ale dobrý den, dámy a pánové, já svítám u hromadného Joy Fetiše. Takže prosím ty smrdečku, začni se šléka, taky si tady, ježiš, počkej, ne, to špatný kanál. Právě že vůbec, Takže, ne, to tady nemůžeš. Právě že kurva správnej, jo. Bacha, máš to. Máš tam negra, to je velký bacha, takže nic. Aha. Tak hraj na něco. Tak jo. Takže hledáme trojku, tři jako že jsi píča zmrde, jo, tady. Kartana, zahraju ti kartama, já mám jenom jedny oblíbený karty. Pojď. Jak má to bylo, kamarád, a vyhledat, pojď. Blackjack online, kámo. To jsou jediný karty, které jsou fakt Já dobrý. sázím jenom, když mi řekne Andy, ať sadím na jeho prezidentství. Tohle je jediný hry, které jsou fakt dobrý, kámo. Jo, sorry. Protože Blackjack na super hrách prostě hezký. Nesprávně všechno snad. Asi to nenačítá jako moc. Já jsem byl tak strvá. No, škoda, že jsem nesvěděl dvojitý več, já jsem to přežil, no, škoda. Aby se to nenačetlo. Já už. Ti to Ale zakázal. mám ten killstop, Skam skurvenej fialový hnus zakázal gambling. Prostě. No, zabijte zmrde fialu, dneska. Zahraj si poker, jak tam hraješ za ty kokoty s těma obříma čepicema, kámo, jsem hrál jako malej. Deal. Já jsem se, že to je za reální peníze, tak jsem se bál to hrát. Takže máme tady 11. Tak já hitnu svou ženu. Na 7. Tu svůj žen. Mám hitnout svou ženu ještě jednou, platí se to nebo ne? To bych počkal a hitnul ji až za hodinu. To je v pobraníčku. Tak jsme to projebali, dáme pana. Čas jí zmlátit, tu. To vždycky všem dám se na něj zospodu, jaký domrdám jak svině. Držu vůz mrdě. Všem je moc velký, jo. Týpek prostě se ventil kalendáře, přišel na Blackjack a... Držu vůz. Já jsem prostě hrát Blackjack třeba hodinu. Hype moje taverka. No protože to je kartána, ne? To je flatbet. Aha. Jo, tak to stejně. Teď bych počkal. Ty držu vůz, já tě vůz. No jasně, jsi to posral, vlastně poslech Já debil. jsem expert, vole, co ti jebe. Ty jsi expertní píča, vole. Co jako? Hejtuj, vole. Moc neumíš, ty vůbec nevíš, co děláš. Tak jo, tak schválně, já dám na tebe, tak pojď. No, tak jo. Já jsem byl, že bude tady, ale... Tak hejt. Vím, kde Jaký bydlíš, levenc. vím, kde bydlíš, teď to ukážu všem, aby vy Jo, jasně, líkni adresu, No, jsem no. posral. Jdu na to, zmrde. Líkuju adresu. Potřebuji prostě ten čekl. Tady přesně bydlí, tady v tom, Tak jsou okně, přesně to. tady v tom okně, tady pod tím stromem. No nic. Pokračujem. Tak si ho někde zabijte. Jak to funguje teda, ale ten Blackjack? Já taky ne. Já myslím, že ty když máš víc a on dá míň. Ne, to prostě... Ty musíš mít víc než on, ale do 21. Hitnout 21, když jsi 21 než on, tak se... Kamo, co to kurva je? Tam jsou zlomky. Asi ne, vole. Oni mluvili víc lidí. Čumak, to udělám tutoriál pro děti, jak se hraje Blackjack. Jo. No. Ty musíš mít víc než tvůj soupeř, ale nesmíš přesáhnout 21. Aha, a to je všechno. Jo. Máš to ten kill? Jakmile máš 22, tak ty si prohrál. Aha. A on třeba, když bude mít 2 a ty 22, tak ty jsi prohrál, on vyhrál. Musíš přesáhnout Já nevěděl, 21. že to musí... Ne. Že to nemůže přesáhnout. Nevím, co jsou ty zlomky, takže hituju. A jo, co to je, kurva? Nechápu, play, vole. Tak to taky nevím, teda. No, teď už to jde. Takže to hitnu, jak svoji To manželku. hitnu. Teď si postavím jak své péro. Proč ne? Jo. Dealer to furt vyhrává, a můj dealer nevyhrává nic, vyhrává jenom moje peníze za pik o teda. Hit. Já si myslím, že děti gambling se nevyplácí, že prostě Blackjack je na hovno. Oni, ČTDčko vám lže, takže to chce. To chci zdarma.
Klasicky, vole. Klasické automaty. Nedáš mi rubáva. Nejlepší kasína, doporučuju Fortunku Betánko, životní zkušenosti, jo, bráško. No, to jsou zkušenosti. Zvědně to nejede, not available. Škoda. Je to rychle, prosím. Je to rychle. Yes. Tak dámy a pánové, jdeme na to. Tak jo, maty jsou lidi. Tady se teprve bude vyhrát. Maty jsou lidi. Maty jsou nejlepší, já dám sázku hodně vysokou. Už to klasicky prohráváš všechno. Já potřebuji. Dej sázku 500 třeba. Já potřebuji toto piklo. Ty když neriskuješ, tak nehraješ, jo. Já už si koušu, ty vole, nechty u nohou. Nechty na malíčku u nohou, si pánýho si koušu. Že to vůbec nepadá. Ty pičoli, hráli jsme to. No je to tak. To je fantazie, ti to Dej all in, volám. All in? No jasně. To jde. Tisíce, tak to máš 100 tisícovky, jo. No tak to musí. Já jsem byl bez stanu 5 vteřin. Já třeba taky, já mám permanentní erekci a... Vůbec nepadá lidi. Já mám dysfunkci. Já má to nechápu, mě normálně maty vydělávají třeba. No, je to živý, jo. Já se tím živím, manželka to nechápe, proto jí mlátím. Kámo, granice to. A já jsem šetřil to. Došli mi Takže se to vyresetuje, jo. No, tady bydlí zmrt. Ježiš! To je ještě jeden super, Manfred. Co tam bylo, kurva? Já nevím, já to budu. To se pak kouknem schválně, mě zajímá, co tam bylo. Zvol proti hráče. Cháber, já ti to pošlu, jo? No to si Ale nebude na odkaz, to byl Aha, asi na co? počítač. Tak já si dám proti počítači. Ty dostaneš na prdel. No to prosím, ano. Co to za skurva je? Rozložení To se gambling nějaký. To jsou cípečky. Musím si zapamatovat, počkej. Jenom můžeme zkusit zabít. Počkej, jak děti, jak očítovat tuto hru? Jak podvádí na Dčku, přesně, jo. To musíš. Já učím ty děti ten grindset. A co? Kámo, jak to má čeká? Lubík 9 grindset. Takže tak silný. Co kurva mi to Se na to pošlapeš. To je chábr, jo, děti? A nechci, aby ti se to je, tak nevolí, proč tomu To je to strike, ten celý kanál mu smažil. Hráč, který Cože mám dělat? to nahlásí, jo. má na konci hry nejvíc karet, vyhrává. Jo, To blackjack prostě na Dčku je, tak? to je zmrt. Co děláš? Takže jak To je bych prostě se popsal, praxis. kdyby to měli na tom. Já bych jak bych se popsal, kdyby fakt na tom ale kalendáři měli blackjack prostě. Ale super, to. No tak víš co, já si to tady krásně dávám. Kamo, On jsi to vyfotil, viď, jo. a já už nemám vyšší, vole. To je píč. Co jako? Sorry, jděte se zabít, vole, hajl, vole, nazdar.